Takže je to setkání, je to inspirace, jsou to nové nápady a je to taky odpočinek, relaxace a velká pohoda. Stretnutí so zajímavými lidmi, kteří vás dokážou inspirovat a kteří vás dokážou posunout ďalej. Samba je místo, kde se můžu potkat s lidmi, kteří mají společné možná zájmy, kteří se rádi vzdělávají, kteří rádi poslouchají zajímavé přednášky a kteří mají za sebou něco, nějaké výsledky, nějaké práce. Samba je pro mě Jirka Slezák a David Kaprál, úžasný entuziasmus a fantastický prostředí. V tom, že se koná pravidelně, takže vytváří určitě nějaký rytmus, kdy v rámci těch měsíců potkávám své staré i nové známé, dozvídám se nové věci a drží mě to v takovém příjemném ochytřovacím procesu, který prochází celým rokem. Přínos samby v podstatě spatřuju v možnosti setkávat se s velice zajímavými lidmi a potkávat lidi, kteří mají zájem něco změnit, kteří mají chuť se posunout dál. Rád chodím na stretnutí samby, protože stretnem tu aj svojich bývalých spolužiakov, ale hlavně je tu priestor a možnost stretnout lidí, kteří mají nápady, kteří mají idei, které můžeme ďalej developovat a rozvíjať. Je to skvělé, že prostě něco může fungovat a funguje v Brně a je to pro mě naprosto neuvěřitelné a je to krásné setkání. Můžeme si tady vyměnit zkušenosti, můžeme diskutovat a hlavně můžeme potom přemýšlet o tom, co jsme si tady řekli navzájem. Obrovský entuziasmus, chuť se sem dostat a prostě mám to strašně rád. Zajímavé kontakty, zajímavé informace a příjemné chvíle. Ta samba je přínosná v tom, že se tady můžu potkat s lidmi, můžu posedět, můžu popovídat, můžu navázat nová přátelství, poznat se s lidmi, které jsem předtím nikdy neviděl a v podstatě můžu mít šanci s nimi diskutovat o tom, co děláme a co je zajímavé a čím si můžeme pomoct. Mně osobně samba přinesla spoustu nových známých, spoustu zajímavých lidí, které jsem měl možnost potkat, ať už jako speakerů nebo jako účastníků akcí. A z řady těchto známých se stali buď business partneři, ale v řadě případů také kamarádi, se kterými můžeme popíjet portské nebo zajít na pivo, což si myslím, že je úplně výborné.